červeného rohu za SK 10 David Chmátal, proti němu za boxing Poděbrady Martin Homolka. Předpřipravenou regulární prvé kolo. Regulární pro druhé kolo.
Rigoni pro závěrečné třetí kolo. Tady konec 15. utkání mezi Davidem Chmátalem ze Skadesítky a Martinem Homolkou z boxingu Poděbrady. Připraví se do ringu předposlední zápas 16. dvojice Jan Antoš, boxing Poděbrady a Tomáš Laupel, PC Pardubice. Pořeče. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí boxer z Červeného rohu David Chmátal a Skadesítka.